přeji dobrý den, vážení Třebováci. Chtěl bych vám představit jednu z věcí, která se v loňském roce určitě povedla, a to je participativní rozpočet. Jsme na Jiráskově cestě, takzvané Ferdovce. Je to jeden z projektů, který se realizoval v rámci roku 2022. Vzhledem k tomu, že tento projekt byl úspěšný a těch projektů bylo více, které se uskutečnily v rámci té realizace roku 2022. Proto jsme se rozhodli pro rok 2023 navázat na participativní rozpočet a ty realizace budou možné i v letošním roce. Pro letošní rok jsme částky navýšili. Ty ukazatele jsou v rámci velkých projektů, je to 600 tisíc, v rámci malých projektů 150 tisíc. Všechny ty projekty je možno nahlásit na městském úřadě do 15.3. roku 2023. A samozřejmě záleží na tom, kdo a jak se rozhodne. Můžou podávat jak jednotlivci, tak samozřejmě skupiny lidí, kteří jsou v rámci toho jednoho projektu navázání na sebe. A my samozřejmě budeme rádi, když nám pomůžete s projektama, které bychom chtěli realizovat v roce 2023. Všechny informace k tomu, abyste mohli podat přihlášku, tak abyste byli zařazeni do participativního rozpočtu roku 2023, jsou dostupné na webu města Česká Třebová. Samozřejmě tam jsou k tomu i dotyčné nebo potřebné formuláře, které je potřeba jednoduchým způsobem vyplnit a podat na městském úřadě jako takové.